Jaký jsem pán. Jsem 20 vteřin mám. Rapuju o tom. Jsem pořád sám. Instrumentály začínám. A ty si myslíš, že nejsem pán. Ale počkej, já ti ukážu. Rozjebu tě. A pomrdám ti mámu. Moje máma není děvka, jako ta tvoje. Je to normální ženská, jo. Tak mě přestaň tady hejtovat. Ty jeden, klacku. Asi tě ojebu. A ojebu tě do prdele. To je v prdeli tohle. Jo, tak jo. Jedu tady rapy. Jako Roko. OK, to jsem měl. Za prvý nejsem gay a vlastně prcel do prdele nejsem ty, tak prcej třeba svoje dědy. Za druhý, moje máma není štětka, je to normální ženská. Já vím, to jsi říkal ty, ale já můžu taky, nemáš koupený slova, nejsi žádná celebrita, abys mi tady mohl rozkazovat, já jsem pár, můžu tady jebat, tebe, fuj, tebe, ne, ty jsi vlastně chlap, no spíš ne. Jo. Kde si dát CZ, jo. Kupa hnusu. V prdeli. Kaktus. Co? Výváno jména! To je jedno. Jak se jmenuješ? Pum! Dějau! Slochaj! 20 vteřin! Kurvo! Jsem já! Jsem pán! Rapuju o tom, že jsem sám! Píčo! Kurva, instrumentál, ukradnutý, najetej za 5 minut. Rapuj, ty kurvo. Teď si myslí jako o sobě, že je nějaký pán, že je furt sám. No to je pravda, protože nemá na žádnou holku. Ani na kluka. Takže je to prostě buzerant. I když nemá na nic. Jo. Jedu tady, jo, jak jsem sám. Do prdele, já jsem taky sám, no to je jedno. Takže teď to posled. Ano. Prej jsem pořád sám, ale přitom psa třeba prcám. Jo. Prcám psa. Teda. Koukám na tvůj globus. BOOM! Do piči. Píp. Ho. I. J. Kel. M. N. Máš půl minuty. Pojď sem. Takže teď jsem přišel z chodby, temný. Byly tam strašidla. A Rumcajs. Jo, Rumcajs byl fajn. A strašidla koukali na Rumcajse. Už to repuju, konec repuju. Nemůžu mluvit, no a co? Protože já jsem borec. Jsem prostě jackass. Nebo abych se zasmál. Ty seš borec? Ne, to bych neřekl, já jsem Semi. Můj rap není vysoký, není ani nízký, je to tak akorát, aby se mohl dělat řízky. Přišel si z temný chodby, kde byl Rumcajs, no tak to bych nechtěl. Já jsem ten, co nemá v prdeli plno semen. To seš, ty máš tam ještě sračky, máš tam hovna, jsou tekutý jako polívečky. Bum, rapuješ o tom, jaký seš noob. Já žádný noob nejsem, jsem pouze bůh. Jo, jsem bůh freestylu, který neumí rapovat. Jo, prostě tady rozjebu, jedu tě do prdele. Budeš řvát jak malý děcko. Střívni tam koště. Jo. A jaký, ty rapuješ, jaký mám sračky v prdeli. Ty mich tam máš dvakrát tolik. Jo, jsi sama sračka. Koukej se na sebe, omej se. No to teda nemám plno sraček víc než ty. Rapuju o tom, že sračky nejsou in. Jo. Minule jsem se vysral do vody, no bylo to hnusný, to ti povím. Musel jsem se mít znova a napustit si novou vanu, protože jsem měl v semeně plno hlavu, cože?
se to otočil, to je jedno, čili papričky sám i bim bám, abych nebimbal, rovná křivá blbá, nebo ty seš že. Tak na tohle nevím, co ti mám říct. Asi jen to, že nejsme žádní bratři. Jo, a že jsi samej posranej. Jsi furt posranej, asi nevíš, co je to být gay. Já to teda taky nevím, ale já už jsem to zkoušel. Vůbec jsem to kecám, ale to nevadí. Prostě já se boji poseru na místě. Poseru ti hlavu. A ty budeš hnědej. Takže první rap musíte rozhodnout vy, kdo vyhrál. A teďka ten Inda Club instrumentál. Začíná on. To je fakt krutý, ne? Yeah. Já nejradši zaspíval originálně, ale to neumím. Už je fail. Když jsou tady tohoto chuja vedle mě s tím tričkem pochceným. Jo. Nemá ani černý kalhoty, má jenom tepláky. Jo, jsem rýmaš. Semi. Já jsem Semi. Dovol, abych tě opravil. Protože jsou ze sekáče za 30 korun byly ve slevě. Takže víš, jaká je to kvalita. More, koukáš na mě, já tady jedu s ukradeným beatem. Hej, kouká na mě 50 Cent, je tady nějaký rozbitý, já jsem Semi a jdu jeho salo. Hej, dobrý den, zdravím vás, paní Džikesová. Wow. Teď seš ty, protože došly mi slova. Takže já jsem tady. Jo. Nějaký Semi může vylízat prdel. Jo. Semi je noob. Jo. Nemá ani na míč. Jo, na míč hraje fotbal. A nevím. Prostě je to tak. Čau! I'm out. Tvoje popraviště. Slouchej mě. Semi není nějaký. Semi je žádný. Semi je Bůh. Rapuje o tom, jaký je klub. Včera jsem koupil si chleba, byl ve slevě, ale byl prošlej, tak jsem ho vrátil do Billy a říkám, ne, koukáš na mě a já rapuju o tom, že já nemám žádný pohon. Ty máš semena ve hlavě a další kolo rozjedu v more. Takže tady. To rozstížím jenom já. Protože tady se mi neumí rapovat. Je to tak. Prostě jsem příbuzný 50 Centa, až na to, že jsem bílej, obráceným pérem. Jo. A jo, tady rapuju. Tady prostě je nejlepší. Nerýmuje. No, ty hoven, to je dobrý. Že? Semi, mám malý péro. Je to prostě kvůli tomu, že se narodil jako holka. Za prvý, když je někdo holka, tak nemůže mít péro. Za druhý nejsem holka a mám prdeli éro. Já cože? Ne, vy dámy ven, je nejsem mi nic, aby se mohl jít ven. Rapuju o tom, že rapovat chci. Já jsem ten, co zrapuje tě vždycky. Já jsem rapper, z ulice pochop to. Brácho, já jsem lepší. Máš prdeli pádlo, asi se ti to líbí. Konec, zdravím vás a vyhrál jsem to se. To si jenom myslíš, ty. Semi. Ty pohoven. Máš na hlavě sračky. A v hlavě taky. Myslíš si, že máš na nějaký sedačky? Jo, prostě tady to vyhraju. Ne, kecam, nevyhraju. A to mě vůbec nezajímá. Tady mám 2 korunu a tady mám myš. Tady mám pastelky. Jo, a v prdeli mám ventilky. Jo, teď už jenom každý 20 vteřin bez ničeho, takže tady rozjedu, brácho. Je dobrý, že když jedeš bez ničeho, že můžeš vlastně jet podle všeho. Cože já nevím, poslouchej mě, doktor Dre, kdo to kdy viděl, já jsem lepší, to je jasný, rapuju já jsem váš pán, kdo se na CZ. Do píči, kurva!
Takže tady je Otroš Borec a zdravím vás u mého dalšího let's play. Měl si prdel. Takže dobrý den, já jsem tady vlastní rapper, jo, mám tady v prdeli Hever, jo, mám tady auto. Jo, auto, co mám na ovládání, si strkám